V následujících minutách se seznámíme se základními principy šlechtění řepky olejné. Šlechtitelský proces zahrnuje následující etapy. Stanovení cíle šlechtění, výběr rodičovského materiálu, volbu metod šlechtění a dále vyhodnocování získaných údajů a výběr materiálu. Vyšlechtění a uznání nové odrůdy trvá většinou více než 10 let. Podstatné je vlastně vytvoření určitého ideotypu, který by směřoval k co nejvyššímu výnosu. To je ten nejsledovanější znak, jak u liniových, tak i u hybridních řepek. Znaky, které vlastně napomáhají tvorbě toho určitého ideotypu, se sledují již od zásavu. Kromě výnosotvorných znaků je velmi důležitým znakem i kvalita semene, protože se jedná o olejninu, takže se velmi bedlivě sleduje kvalita sklizeného zrna. K dalším sledovaným znakům patří rychlost počátečního růstu, velikost listové růžice, zimovzdornost, rychlost jarní regenerace. Dále pak ranost a délka kvetení, výška rostliny, která úzce souvisí s odolností vůči poléhání a nepukavost šešulí. Nezbytné je i sledování tolerance k abiotickým a biotickým stresům. V současné době patří k nejvýznamnějším chorobám u řepky v Evropě fómová hniloba, hlízenka a verticiliové vadnutí. V současné době se při šlechtění zdůrazňuje význam dostatečné genetické variability výchozích rodičovských materiálů pro zajištění vysoké výkonnosti v následných generacích. Proto také šlechtitelé mají možnost využít služeb genové banky. Kolekci genetických zdrojů olejnin spravují Výzkumný ústav rostlinné výroby v Praze a šlechtitelská stanice Oseva Pro v Opavě. Instituce poskytují zdarma vzorky semen v rámci národního programu konzervace a využití genetických zdrojů rostlin a agrobiodiverzity pro šlechtitelské, výzkumné a vzdělávací účely. Využíváme dva základní směry šlechtění řepky. Jednak to je klasické šlechtění liniové. Druhým základním směrem šlechtění řepky na našem pracovišti je hybridní šlechtění. Liniové šlechtění využívá křížení a následnou selekci ve štěpících generacích podle šlechtitelského cíle. Výsledná liniová odrůda je díky homozygotizaci stabilní a uniformní. Tento způsob šlechtění lze rozdělit na klasické liniové šlechtění a liniové šlechtění využívající biotechnologické metody, jako například tvorbu dihaploidních linií, které zefektivňují šlechtitelský proces. Postup tvorby dihaploidů si popíšeme později. Hybridní šlechtění využívá heterozní efekt v F1 generaci, který zvyšuje odrůdový potenciál oproti liniovým odrůdám, avšak výroba hybridů je mnohem náročnější. Při hybridním šlechtění se využívá systém autoinkompatibility nebo rozšířenější systém samčí sterility, jehož význam neustále roste díky novým genetickým poznatkům z výzkumu v Číně a Austrálii. Mezi současné nejvyužívanější patentované hybridní systémy patří Massel, Manliche, Sterilité, Lempke a Ohu INRA restaurovaný systém, který si ukážeme na následujícím schématu. Pilově sterilní mateřská linie se sterilní plazmou velké S se rozmnožuje křížením s udržovatelem sterility, který má geny obnovy fertility v homozygotním recesivním stavu značeném malým RF a plazmu fertilní značenou velkým písmenem F. Výsledná sterilní linie je dále křížena s obnovitelem fertility, který je buď úplným, anebo neúplným obnovitelem fertility, a to v závislosti na počtu a účinnosti RF genů. Pak tedy finální hybrid je buď plně fertilní v F1 generaci, nebo se štěpí na fertilní a sterilní potomky. Význam dihaploidního šlechtění spočívá v rychlé homozygotizaci vybraných genotypů. Vědci z Výzkumného ústavu rostlinné výroby v Praze v rámci projektu Česká řepka vytvářejí dihaploidní linie z osiva F1 generace dodaného šlechtiteli. Postup získání dihaploidů je následující. Z osiva dodaného šlechtitelem jsou vypěstovány rostliny a ve fázi kvetení jsou odebrána poupata, která slouží pro vytváření mikrospórových kultur. Poupata jsou ve flowboxu opakovaně sterilována a následně rozdrcena, přičemž jsou z nich uvolněny mikrospory. Přidáním roztoku trifluralinu do suspenze mikrospor dojde k vytváření dihaploidních jader s 90 až 95% účinností. Po purifikaci je suspenze z dihaploidy umístěna na třepačce, kde embrya vlivem světla vytvoří chlorofyl. Dihaploidní embrya jsou kultivována na diferenciačním, regeneračním a nakonec kořenícím médiu. Po vytvoření kořenového systému jsou regenerované rostliny přeneseny do skleníkových podmínek a jarovizovány. Rostliny jsou dopěstovány v izolaci až po vytvoření semen, která jsou předávána jako zcela homozygotní dihaploidní semena šlechtitelům pro další šlechtitelskou práci. Ke zvýšení genetické variability šlechtitelé nejčastěji využívají křížení. Další možnou cestou je využití mutačního šlechtění, tedy indukované mutace. Výběr ve štěpící populaci je náročný, neboť lze jen těžko odhadnout, jak silné poškození DNA mutagenní faktor způsobí. Křížením dochází k rekombinaci znaků a vlastností výchozích rodičů, při kterém šlechtitel získává novou hybridní kombinaci. Samotné křížení je třeba provádět před vlastním kvetením řepky a skládá se z kastrace, opylení a izolace poupat. Při kastraci se z hroznovitého květenství řepky odstraní přebytečné kvítky. Z poupat se vytrhají všechny tyčinky, které musí být ještě neprášivé. Opylení spočívá v přenosu pylu z otcovské rostliny na bliznu matky. U řepky se nejčastěji provádí čerstvým pylem ihned po kastraci. Dále následuje okamžitá izolace květu a označení kombinace křížení. Genetické modifikace by umožnily značné pokroky ve šlechtění řepky, avšak využití GM odrůd řepky není v Evropské unii možné z legislativních důvodů a z důvodu negativního postoje spotřebitelů k modifikovaným produktům. Odlišná situace je ve světě, kde jsou běžně pěstovány GM odrůdy tolerantní k neselektivním herbicidům. Využití dalších modifikací, například pro toleranci k abiotickým stresům a rezistenci vůči chorobám, je zatím ve fázi výzkumu. Perspektivní oblastí, která stále více nabývá na významu, je využívání molekulárních markerů, například pro zvýšení rezistence k chorobám, identifikaci komponent při tvorbě hybridů, zlepšení kvality oleje a dalších. Práce se šlechtitelskými pokusy vyžaduje speciální přístupy a techniku. Nejčastěji se sejí malé parcely o ploše 10 metrů čtverečních nebo dvouřádky. Předtím se parcely musí přesně vyměřit podle plánu setí. Pro produkci hybridního osiva se vytváří speciální parcely, kdy uprostřed je vysetá sterilní mateřská linie, která je obseta obnovitelem fertility. Při sklizni se sklízí osivo pouze z prostředních řádků jako F1 hybrid. Důležitá je důsledná evidence a označení parcel, jednotlivých rostlin i sklizeného materiálu. Při sklizní jsou ručně sklizeny jednotlivé izolované rostliny, které jsou následně vymláceny. Každá parcela je sklizena zvlášť do pytlíku pomocí sklízecí mlátičky s úzkým žacím ústrojím. Vzorky jsou podle potřeby přečištěny a skladovány k dalším analýzám a k setí. Selekce v jednotlivých generacích se řídí podle stanoveného cíle, kterého chce šlechtitel dosáhnout. V raných generacích má šlechtitel k dispozici velké množství odlišných genotypů s malým množstvím osiva. Selektuje se převážně na znaky řízené malým počtem genů a znaky lehce hodnotitelné. Efektivní způsob stanovení kvality semen je využití metody NIRS, při které vzorek není zničen a šlechtitel jej může použít k další práci a setí. Z hlediska genetické variability je nejdůležitější generace F2. Každá rostlina může být základem pro novou odrůdu. Vybrané genotypy musí být izolovány, aby u nich nedošlo k nežádoucímu cizosprášení. V generaci F3 a F4 má šlechtitel k dispozici více osiva a je možné provést základní mikroskoušky výkonu. I v těchto generacích je potřeba u vyselektovaných genotypů izolovat několik rostlin, aby byla zajištěna reprodukce samosprášením, neboť u řepky podíl cizosprášení běžně dosahuje 20 a více procent. Od ustálených generací se provádí mezistaniční zkoušky na více lokalitách a ve více opakováních. U těchto linií se před kvetením izoluje celá parcela pod jeden izolátor. Hodnotí se výnos a kvalita zrna. Nejčastěji od generace F8 se vybrané genotypy přihlašují do registračních zkoušek, které provádí ÚKZÚZ. Kvalita je dána především obsahem oleje a skladbou mastných kyselin. Metabolismus syntézy mastných kyselin je dobře prozkoumán a proto lze šlechtěním přizpůsobit složení oleje podle požadavků spotřebitele. V současnosti se šlechtitelé zaměřují na kyselinu olejovou, linolovou a linolenovou. Obsah nežádoucí kyseliny erukové je u moderních odrůd nízký. Světově jsou v potravinářství využívány odrůdy tzv. Holly typu s vysokým obsahem olejové a nízkým obsahem linolenové kyseliny. Cílem šlechtění na kvalitu řepkového šrotu pro krmné účely je snížení obsahu glukosinolátů, vlákniny a antinutričních látek. Obsah glukosinolátu se stanovuje na kapalinovém chromatografu. Z hlediska lepší stravitelnosti jsou nadějné odrůdy se světlým semenem. Velikost kořenového systému je důležitým, ale opomíjeným selekčním kritériem při šlechtění řepky z důvodu náročnosti hodnocení. Proto se výzkumné týmy snaží nalézt pro praxi využitelné postupy. Jednou z metod hodnocení, kterou se zabývají i výzkumníci na Univerzitě Boku ve Vídni, je SoilCore metoda. Koncept metody spočívá v získání půdního vzorku a jeho rozplavení s návaznou analýzou obrazu kořene skenováním a vyhodnocením. K dalším metodám patří například měření elektrické kapacity kořenů. Ústřední kontrolní a zkušební ústav zemědělský prostřednictvím Národního odrůdového úřadu vykonává registraci odrůd, která je legislativním předpokladem pro uvádění rozmnožovacího materiálu do oběhu. V České republice registrační řízení odrůd probíhá podle zákona 219/2003 Sbírky o uvádění do oběhu osiva a sadby pěstovaných rostlin. V Evropské unii se řídí registrace směrnicemi Rady o společném katalogu odrůd druhů zemědělských rostlin. Pro zjištění odlišnosti, uniformity, stálosti a užitné hodnoty provádí ÚKZÚZ polní a laboratorní zkoušky podle metody, jejíž aktuální výčet je stanoven vyhláškou. V registračních zkouškách se kromě liniových a hybridních odrůd testují i polotrpasličí odrůdy. Nově registrované odrůdy musí mít obsah glukosinalátu pod hranici 18 mikromolů na gram semene. Zatímco při hodnocení užitné hodnoty odrůdy je obsah oleje jedním z důležitých kritérií, při výkupu merkantilu v České republice se olejnatost ani složení mastných kyselin nezohledňuje. V jiných zemích Evropské unie jsou však příplatky za vyšší kvalitu běžné. Pro šlechtitele i semináře mají nezastupitelnou roli polní dny a semináře, kde mají možnost seznámit odbornou veřejnost s novinkami a trendy v odrůdové skladbě. V této oblasti má důležitou roli i Svaz pěstitelů a zpracovatelů olejnin. Sdružení Česká řepka bylo založeno s cílem podpořit šlechtění domácích odrůd řepky olejné. Propojuje výzkumnou činnost s praktickým šlechtěním a uplatněním nejmodernějších přístupů při vytváření konkurenceschopných odrůd s výnosovými i kvalitativními parametry optimálními pro českého zemědělce. Nyní si zodpovíme několik kontrolních otázek. Za prvé, popište postup křížení řepky olejné. Za druhé, vyjmenujte systémy využívané při hybridním šlechtění řepky olejné. Za třetí, jaký je význam využití dihaploidních linií při šlechtitelském procesu? Za čtvrté, na které mastné kyseliny se zaměřuje pozornost šlechtitelů? Za páté, uveďte státní instituci, která je pověřena registračními zkouškami odrůd v České republice.